To máme dobrý klid. Tohle je úžasný. Tohle je tvoje. Tohle je tvoje. Ne. Jo, hele, v tom asi bude určitě. Já ji držím, dobrý. Tady a už barvy, jo? Když držíš to, maličko, tady do toho potřít tou modrou, kterou si ti vydělala Lučka, jo? Modrou. Bude muset jít modrý šatou. Máte jinak modrou tu šatou tam. A když na tom druhém stole. Nejsou. Tady. Aha. A si spojí, jo? Štípance. Budeš ho myslet? Jo. Tam bude Kačí? Ano. Můžeš tady si vzít princeznu a můžeš začít líčit. Tak, a ty pojď tady ke mně. Co to je? To je, ale to je asi patří. Není, ona má nahoře takovou. To je Nelly. Ona neví, totiž co se stalo. Tak ještě je to, protože ty nohy, no. A dej si to do boku. Ale do ty kapsy byla dobrá, ne? Můžu si to určitě narovnat, můžu si to pomoct, no. Jo, už moc srdce. Jo, super. A taky tam je, protože všechny lidi čekají na solovou fotku. Jo. Na dohromady. Kluci, no paráda. Ne, Ještě ne, já ti řeknu dost, jo, jako hnedku dost potom, jo. Vláďa. tam ne, takhle hloubky ne. Tady na mě. Výborně, to bylo fajn. Perfektně. Dobře, vydržet. Jste perfektní. Tak, perfekto. Teta už to zapíná a jdeme na to. Jo? Tak, růžová nám chybí, oni dva jsme. Jo, zláknul se. Koupíme ti, viděl jsem, hele, koupíme ti letadlo. Hele, usmíj se, koupím ti letadlo, jo? No. Už to bude. Pusu si dejte. Míšo, počkej. Míšo, dej pusu, dostaneš auto. Ale to je z druhé strany, ale Míša nemusí slibovat auto po nohou, protože už lávat. Oni totiž to. Postavíš si boku a zkus tuhletu nožičku dát takhle úplně na špičku, takhle se mě koukneš. Ale takhle se toč trochu z boku, takhle, víš, aby si byla. Tuhletu nožičku tu vzadu, tady je úplně taková, až mám se takhle v zrcadlo. Ne, takhle, aby byla. Tak. Jo. A teďka, Julinko, ruku takhle do boku. A teraz se trošku otoč. Počkej, ale tu nožičku si normálně zrovnej do pusy, tak? Jo, jenom si to jo. Skvěle, a tu ruku si do pasu. Tak, a trošku si otoč bříškem ke mně. Bříškem ke mně. Tak, jak, to je ona. To je ona. Trošičku níž hlavičku, jako takhle.
půjdu za velkýma holkama. Jo, dobře. A pak půjdu nahoru. Jo? Koukni se na mě, se na mě, úplně. Jo? Perfektní. Krásná jsi. Překážím ti tam? Ne, vůbec ne. Tak. Juli. Jdeme na to, jo? To jo. Zadu, ne, zadu, to tam na to. Ne, Já mám hlavu. Tak tady máš kámošku, to bych něco udělala. Tak to šíří. Nemusel tam hledat? Tu zarážku. Trošku to na nic. Jenom tak jako, trošku to tak, no. Je. Aha. Dělají si určitě děti. Ty malý? No, tak když mají ty vlasy jsou ještě takhle zdravé. Já se to hrozně. Jsou zničení, tak jim drží. Se podíváme, až to bude hotový. Měl kousky, nemusíš tady zuby. Eli. A prostě Karol, malinko se podívej na Kamala přesně. Je vidět, že jsem vytvořila detail z vlasů té čelenky. Potom, ukaž se mi. Takhle. To jsou vlasy, to jsou její vlasy. To jsou takový ty jedný malíček, ne? No. Já takhle. To je to takhle jako spust. No, přesně. Tam to není